Já jsem Boris a tak jako ty jsem vedl docela normální život, ale nedokázal jsem si odpustit za to, co jsem provedl druhým. Jednoho dne, pamatuju si to, jako kdyby to bylo včera, jsem se procházel tady po náměstí v Litvínově, kde jsem uslyšel o evangelium, o lásce, o Ježíši a o jeho oběti, o jeho odpuštění. A tak jsem mu tam dal své ano, řekl jsem, že jsem nechtěl užít takový život. Naučil mě se milovat, mít se rád, mít rád druhé a vážit si jich. A právě proto zvu tebe, aby si přišel na festival Save My Life, který se tady bude konat. Možná se tě to dotkne, jako se to dotklo právě mě. Zveme tě na festival Save My Life. Save My Life je křesťanský multižánrový festival, který se koná 11. a 12. srpna v Litvínově. Přijď na sérii koncertů různých hudebních stylů a další program. Semináře, workshopy, divadlo, film, sporty, služba modliteb a duchovního poradenství. Víc najdeš na savemylife.cz.